Takže nadu k vám všem lidi, já vás tam u našeho dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. Začínáme jako normálně tady na S3, na Varovi, ve dny 2. Jdem do hospody, kterou tady už jsme odklikli, jo, toho už jsme už házeli. Tak, tady si dáme nějaký úkol, pěkně, a zkusíme tady podzemka, lávovýho obrat. Pěkně, tak pojď, 2 pokusy na něj dáme. A třeba kdo ví, třeba teďka, jaj. Pojď, kapat, ne, škoda, nepad. Takže dáme arénu proti prokletí, o kterou jsme vyhráli s přehledem jak nic. Přesuneme se na další, jo, počkat, tady si odkliknu. Přesuneme se na další svět na S4. Tady máme Major 99, za chvíli už bude 100, jak tak koukám, že to docela rychle jede. Tak, tady čaroobchod, nic, zbrojírna, taky nic, košte, ne, podzemko, zkusíme třeba 2 hubky, pojď. Ano, Draktem odpadnul, nádhera, pěkně level 100, tak dneska se to pěkně podařilo, to se mi zrovna hezky hodí tohleto. Čili doufám, že za chvíli už tady budeme mít záchod a budeme tam moc názet ty epiky. Tak tohle je fakt hezký. A pak tady máme bažorosta, ale na to bych si asi spíš koupil nějakou hůlku na Intelku. Zkusím tady co málo prokliknout. Ale zase jako toho zbytečně nechci proklikávat moc. Ne. Kažte. Jaj. Oh, blesk. No to ne, to si děláte srandu. Já zrovna když se mi úplně nehodí. Tak pojď, ale tak sakra, hej, co je? Pojď, chceme hůlku na Intelku. Ne? Tak poslední houba na tu hůlku a zkusíme když tak ještě toho bažorosta normálně takhle. Už to koukám, jak, no, on bere o hodně víc než my bychom museli sakra krytovat, aby jsme si ho podali. No, a ještě dáme takhle jednou na černýho fantoma, ať vidíme jak... Ježiši, to nám dává docela čučky, frér. No, jo, tak tady to bude asi... docela... Jo, viděli jste to? Tady to bude se docela dlouho, přesuneme se na další svět a zpět. Tady jsme dneska ještě snad ani nebyli, si myslím. Tak, pošta, koukneme se. Ježiši, tyhle, to baví? Jaj. Martin Ksej. Počkat, na si vezmu mopa, zaútočíme na něj. Přečíst, zobrazit, zaútočit, a je škoda. Takže nic, šup, přeskočit, tak. Tady si odklikneme, že můžu se zúčastnit bez důvodu, že jsem tu nový. Můžu se zúčastnit až, ukažte, jak to psal. No nic. Tak koukneme se, jestli jsme už třeba házeli do záchodu dneska, házeli. Ten to si prodáme, ten to taky. Čekat takhle. Dáme si hospodu 92 352. Takhle jsme tuhle tu hůlku a jdeme tady na šílenýho žongléra. Aj. Ten tady je někdo vtipálek, co? Čekaj, koukneme, jestli máme odčarovaný všechny věci. Ježiši, fuj. Vůbec nic. Ble. To jsem úplně zhrozil. Hej, ale tak sakra. Aspoň stačí, abych jednou začínal. No, tak koukneme se na to, jak to probíhá. Nedávám kritiky, takže ne moc dobře. Koukneme ještě na věž. Se dáme 3 pokusy. A mage pěkně. Kunigunda taky hezky. Já jsem to zkazil. Čekat, zkusíme třeba takhle to dát. Jak se... No, pěkně. Ten vzal hezky. Tak, koukne se, jak to tady s ním dává. 605. Dobrý damage.
Tak ještě teda dáme jednu houbu, pro štěstí třeba se zadaří. Ne, proč zase začínal kritikem. Tak dobře, ještě jednu houbu. No, potřebuji, aby nezačínal kritikem, no. To bude ale asi docela těžký, co? Šup. Dobře, jak už do toho teda dáme ty poslední dvě houby. No ty proč vždycky začne kritikem, to je neskutečný. No, teďka se mu to moc nepovedlo. Márovi. Tak, pěkně, Vár. Teďka stačí, aby Mage taky hezky zabral. Já, škoda, mohl tady být kritik. Kunigunda. Ježiši. Škoda. Jaj, no, pěkně jinak, kterou jsme si hospodu dali. Jak nic jinýho, tady zkusíme jenom se takhle prokliknout elík, jestli pod tím nebude, i když my to vlastně ani moc nepotřebujeme, jak tak koukám. Tak přesuneme se na další svět, tady je Elgio na S17, jo. Impossible. Tak čaroobchodnic, zbrojírna, inteligence 315, to si vezmu. Tak. Dobrý, super. Tak, ukažte, koukneme na cech, co jsme tu měli. Super, vyhráli jsme. Čarový obchod, tady si očaruju věci, jak tak koukám, tak ukažte, koukám nějaký opasek, jestli bychom se nemohli hodit. Jo, tady jeden. Tak, bum. Pěkně má ho tam. Tady si dáme arenku, kterou jsme vyhráli, pěkně. Hospodu si tady, čekat, tady jsme do záchoda neházeli. Takže počkat. 30, 29, tak. Tak. Ještě tady dáme podzemí, ale který si myslím, že asi nějak nedopadne. Tak dáme si hospůdku a jdem. Jo, ještě teďka jsem si vlastně uvědomil, že tady mi předevčírem, no včera mi tady padlo tohle ze splachování a pak mi padl ještě jeden epic, až to potom uvidíte na S3. Tady jako dobrý černá díl, ten epic se mi fakt líbí, jsem za něj rád. A hlečka, tak třeba protočíme 2 hubky, 3 nebo 5, třeba nebo 10, tak. Stejně teďka jsem asi budu nějak třeba za 300 dokupovat, protože teďka jsem na tom já finančně dobře díky zápasům, co jsme teďka hráli, tak jsem na tom dobře. A tak teďka se přesuneme na S23, to je náš nejmenší účet. Ukažte, koukneme, jestli tady něco není. Čekat, což je Nitusovi LP, jo, to je ten fake Nitusovi LP. Tak tady zkusíme podzemí, čekat, to je 26, to je 28, co? Takže tady kostěnýho válečníka zkusíme. 2000, 4000, už to začíná být lepší, no. A které by se museli dávat kritiky, no. Ale pěkně teďka. Ježiši, jsem dostal na čumák. Aha, protože mě došly všechny elíky, tak tím to asi taky bude lehce. Tak, 1918. Tak, vrátíme se sem ještě zpátky tady na ten svět, kde vám ukážu tady na Bednym. Mi padnul ten tady na Bednym mi padnul ten epic, tady vidíte. Brní 304, 126, a to je vážně taky jsem rád, že mi padlo hned z prvního splachování, takže to je fajn. Čekat, koukám se, jestli tady nemám nějaký opasek, ne. Tak počkat, proklikneme, tak to jsme si moc nepomohli. Každé zkusíme podzemí tady na draka temnot. Jo, já vím, tady už bych ho měl jako sundat, ale prostě mě tady vůbec nepřicházejí elíky, takže to je docela těžký bez nich nějak.
No, vidíte, tady dám ještě arénu, Mr. Punk, jo, kterou jsme zřejmě prohráli, tak zadáme si hospůdku, tady za 55 000. A to bude asi už na tady z toho let's play všechno. Tady ještě takhle si odklikneme, tak, dokažte, ten to. Zkusíme třeba ještě něco protočit, třeba něco padne, i když není epic event, tak tam na bedným 2 staky. Viděli, že mi padnul ten blesk. Tak kdo ví, třeba 1354. Ne, nechám si tohle 100. Tak. Jako já bych potřeboval nějaký epic na 300, jo. Teda zbraň na 300. Já jsem ji bral jenom kvůli těm podzemkám, co jsme tam měli předtím. Měl jsem předtím kytaru, ale tu jsem na epic event už jako asi nějak nestihl protočit lehce. Tak do 195 hub to zkusíme. Tak, takhle a zkusíme ještě tady 4 pokusy do podzemka. Pěkně. Pojď a kritik. Ne, škoda. Aha, tak teďka to byla bída, jak jsme začali. Tak pojď, aha, tak to už nic. No, tak. Jak říkám, dobiju asi sem nějaký houby, když tak. Za, nevím, třeba 400 hub jsem dobiju, 500 hub jsem dobiju, tak nějak. Protože tady na tom účtu jako, nebo byl bych rád, kdyby mi přišel pod ruku nějaký účet prostě lučišník, myslím, kdyby přišel lučišník třeba 150, 200 plus, jako za tom bych byl fakt rád, protože přece jenom takhle, tu postavu jsem ještě nikdy neměl, ještě k tomu takhle vysokou. A jako fakt by se mi to líbilo, tak když tak kdyby někdo měl nějaký takový vysoký level a už na něm nehrál, tak bych byl rád, kdybyste mi ho třeba dali. Jako neříkám, že mi to musíte dát, jo, ale říkám, že bych byl fakt rád, protože by jsem si konečně zkusil něco jiného. Tak a tady s tím bych se chtěl s váma rozloučit a uvidíme se někdy u dalšího let's play. Takže čau.